Sova. A kdo je pro, že je pálená? Jak ty ruce prořídly? Před chvilkou jste byli jasnější. Jebalivé je to sova, nekompromisně. Sova pálená. Řekněte to správně. A teď je to ještě řekněte... No, ještě latinský a já jdu domů, fakt. Takže je to sova pálená. To je, co vám bude. Vás budu mít. Tak, můžete se podívat z ústa, je to mladá sova pálená. To je princeska. Chceš si zkusit napilit? Chceš si to někdo zkusit? Tak tady je vážně super, já nesmužu cukru. Tak, výborně. A tohle je jeden ze způsobů, jak se dá takový dravec přesvědčit o tom, že lidi jsou hodní. To znamená, že když ji nechám někomu takhle nakrmit, když si od něj vezme sousto, tak to znamená, že už ho má ráda. Víte, Dorinko? Líbí děcka? Jo. Tak a jestli pak víte, čím se živí v přírodě? Myši, správně. Myši, hraboši, podobní hlodavci, uloví potkana, takže v zemědělství je samozřejmě velmi užitečná. Bohužel v současné době už to moc platný není, protože jich přežívá v naší přírodě posledních několik desítek kusů. A co bylo předtím, já už jsem vám řekl, rád to spolu. A je úplně nejzásadnější rozdíl mezi tím harisem, který tady byl předtím, a který tu teď. Tmavej. Já si jenom hodnota. Tmavej. Tamten se jmenoval Harry a tenhle se jmenoval Oscar. Takže asi v tom to spočívá. Jinak, ti všímaví z vás určitě vidí, že je zbarvený tmavě, hned je skoro do černá, takže už je v šatu dospělý a necháme jej takhle odlíknout a vzhledem k tomu, že to je starý, zkušený matador. Tak, já jsem tě ještě nevolal, ale já jsem chtěl právě říct, že abych tomu dodal trošku šmrnc, takže vůbec neposlouchá a zase zklamal. No, nicméně, taková zajímavost, abyste přišli trošku poučení odsud, je to, řekl bych, jediný druh dravce, který je znám trošku víc, a žije takový hejnek v rodinných skupinách. Já si vyberu někoho z vás, pojď třeba, a nebo tam si vem rukavici. Tu, ano, ne, tu orlí pro jistotu. Takže tady může, postav se tady, a to vlastně někde, taky na někoho, kdo tě bude fotívat, to vlastně naprosto přirozeně. A teď to zkusíme udělat tak, že pošleme Oskara někam. Schválně si tě přilíte na rukavice, já to dopadne. Oskare, to za mnou ne. Hezky, skvělé, to byla dokonalost. Prosím bych taky potles. Protože to jste viděli, jak se to dělá. Takže díky. A budu se zařadit a teď si to může zkusit někdo jiný, zvládneš to? Pokud ty máš odvahy, nevím, jestli je to odvaha nebo lehkomyslnost. Takže v případě stůj tady. Tak, ne, stůj tady, tam. OK, usmívej se, tvář se přirozeně. No? Na to nebude vůbec nic. Ani u sebe, bohužel. Takže tohle musíme udělat trošku jinak, ono přece jenom to mládí není ještě úplně vyzrálé k tomu, aby dokázalo takhle operativně řešit, tak já ti Oskara pošlu z ruky. Ale zeptám se tě ještě napřed, už jsi dneska jedl něco? Snídal jsi? Perfekt, to jsem si uvědomil, že minule nám jedna holčička sežrala tady to. A při mě to dneska nám byste vidět ten smutný výraz, protože to prázdná rukavice. Ale já vidím, že už rukavice začíná být těžká, ale takhle si musíš otočit. Tak? Ale tělo stojí, ruka taky. A musíš zavolat, až ti řeknu Oskar, leť, jo?
No, nesmíš vám Oskare, pojď domyšel kněžky. Oskare, leď! Ne, To nebyl nejmenší problém. Takže, kámo.